Když je náš svět v ohrožení, jeden tým je připraven k dílu. Slyšel jsem k jídlu. Ne, řekl jsem k dílu. Meteorit míří přímo na nás. Vysílá nějakou energii. No já ne! No, páni! Letos. Myslím, že máme super schopnosti. A proto nosím přilbu. Cítím touhu po super rychlosti. Jsem demoliční koule. Super voda. Ty klapky. Skvěle, nešikovná tlapka teď střílí ohnivé koule. Nová hrdinská rasa? Super schopnosti existují. V kinech. Potřebujeme nové jméno, Rabe. Tlapková patrola, ale větší. A tak trochu extra. Ježíš. Co třeba? Mocné tlapky. To mělo být moje. Tak jdu na to. Dostanu jednoho po druhém. Můžu mluvit? Ono to jde! A mám toho tolik, co říct! Dej to sem! Je showtime! No podívejme! Heimdinger je jiný, než si ho pamatuju. Tak jo! Siska! Čas her skončil! Postavíš se proti jednomu? Postavíš se proti všem? Tak jdeme! Tlapková patrola ve velkofilmu. Teď, když jsme super, tak už nikdy neusnu. Asi jsi víc unavenější? Oh, to se mi snad zdá. Pouze v kinech. Již brzy.